Та сам нікого командувати. Я командую того. Прочте мне пращит до головы, ай це спаматую. Ну, є то так. То чого сте то в лес, пане Когут? Жадний Когут. Ай. Регл. Ви сте пана Велкостаткаже? Я. А кам сте дали його мртволу? Ведь він жиє. Жиє? Так ви сте то. Я. Поміл таки нарукуват. Міл. Але я сам му то сказав. Ага. Ви сте рачил взіт рога пред панічкою. Я вим. Кволи женský чоловік проведе всілякову говадину. Я. Мусим вас. Будьте яко гроб. Так ви сте теď пан обрлейтнант Регл, а я вам мам ділат пуцплека. Просил бих. А víš co, kamaráde, budeme si tykat. Jo, to čubrníš ty kluku, víš? No, ty budeš čubrnět, až se to prošťouchne. Nelekej mě. Víš, že jsi podfouknul císaře pána? To je hamba. Na to je 20 let kriminálu. Já to nepřežiju. Dále. Jo. Ty si klidně řekneš dále, možná, že už jdou pro tebe. Pan nadporučík Trégl. S Bohem. Mám vzít míru na novou uniformu. Na chvíli jsem u vás, pane nadporučíku. Já už jsem se viděl na festuníku. Jo, smrdí to s tebou, můj veliteli. Se
Přede mnou se nesmíš moc nafukovat. Já chci mít vojnu jako korunní princ Rudolf. Budeš. Teď to mám teprve pěkný. No ne? Máš pravdu, Freddy. On je takový rezervista, než aby měl pro nás kapsu? Pánové, rezervní důstojníci by měli náležet do ranku podůstojníků. Ano, ale nikdy mezi nás. Já taky ty rezervisty nemohu ani cítit. Halo, pánové, slyšeli jste o paní majorovi? Co jste vybrali? Já viděl včera malířem, počkej, nemocnili. Kolik ho znáte? Jo, ten vysoký, ten no, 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 no. Moment. Já jsem, pánové, bankovní úředník Košťál. Inženýr Krátký. Statkář Procházka, pánu. Servus, pánu. Jsem profesor Bednář. Pánové, to je společnost. Astrožimi se stydili po městě. Tamhle ten vypadá jako krakonoš. Rezervisti. To jsem ještě neviděl. Moc poverenej rodin. S kým máme tu čest? No, no. Pan Slepička mě přece zná. Páto, CK nadporučík Slípka. Velvatká Strédl, CK nadporučík v záloze. To jsou způsoby strašně. Je to velkost. To jsem opravdu neviděl. Ale ten má jistě nabitou tobolku. Moment, tady je to? No, ten honor je tady, je to pán. Major? Moment, aby náš... Lejtnant? Ne. A, oberlejtnant, to jsme kolegové. Plukovník, pane. Dobrý den, pánové. Mám pro vás velmi nemilé překvapení, pánové. To je úžasné, co si páni u generálního štábu zase vymysleli, aby nám přidělali zbytečných starostí. Prosím, pánové. Poslouchejte pozor. Důležité pokyny a otázky pro důstojní. Ten hlavolám se pánům generálního štábu opravdu povedl. To jsou otázky k prasknutí. Například, má se důstojník v bitevním poli každý den holit nebo ne? No, pánové? No, pánové, já bych to byl sám nevěděl, kdybych si byl nepřečetl odpověď. Ale já to vím! A? Ano, důstojník se smí v bitevním poli holit jenom tehdy, když se nebojuje. Protože by v bitevní vřavě
mohl někoho pořezat. Právo! Ano, ale jsou zde ještě horší otázky, pánové. Například, když si může důstojník před nepřítelem převlékat právo? Důstojník si smí převlékat před nepřítelem prádlo až po bitvě. Ne. Špatně. Tak žádný z pánů to neví? Já to vím. Důstojník se nesmí před nepřítelem převlíkat, protože by bylo vidět, jak si bere čistý prádlo a tím by prozradil pozice. Právo? Kamaráde, ty odpovídáš, jako by si dále žil opravdu ke generálnímu štábu. Pánové, pan nadporučík je důstojník, jaký nutně potřebuje naše armáda. No koukáte, co? My si s panem oberleitnantem taky tykáme. Všecko od něj dostanu. Cigára, peníze, všecko. Říkám, že má víc štěstí než rozum. Pan oberleitnant by se mnou srdce rozdělil. A kdyby měl nějakou holku, tak by mě jistě přenechal. Pochybuji velmi, že by pan nadporučík pěstoval tak důvěrných styků s osobou, jsou s mu podřízenou. Jsou s ty pochybou. My jsme s panem oberleitnantem z jedné vesnice. On se mnou sloužil u jednoho regimentu. Vždyť nás honí. A vojna to je gusto. Vojna v míru na mou víru vždy je veselá. Na musí ní voják nedělá. Trochu křiku, prosto cviku, parám zbouchačky, poleká na nejvejš nováčky. Když je po bepelu, stíknou křiky v mélu. Když pak šarže slotom stmání, vyrukujou ven na slabej luk černej kasáren. Jsou vojáci, děti malovaný, poty zprávovaný, každej má. Když ráno do ulic vyrukujou, děvy pokupujou za nima. Má každá tam hocha svýho, vojáčka ugatnýho, jenž u ní by bojoval dost. Jsou vojáci, děti malovaný, holkám udělaný, jen pro radost.